kapitální vymrdaný. Já bych jen dal strašný mrtvý. No počkej, já se tě natočím, jo, protože já jsem... Jo, tohle prodáme do Bledu a vydělali jsme na Dubaj. Tak jo. No, teďka, můžeš. Jednička, teď. Vaše kundy. Vám tam udělali takový kurevstvo, že jste to v životě neviděli. Jste tam obyčejný kundičky maličký v sektorech, úplný maličký mrtky, který tam chcípají. Ty vlastně nevidí, která bije. Tam chlastají tam v tom pohřbu hlavní, byl chlastají ty už to pochopili. Vy to furt nechápete, vy nevíte, co se děje, co se stalo, ty vole. Ale to všechno vlastně použili, ty vole. Já jsem v 16. století doktorovi Harvátovi na 5. patra, vole. Oni používají vlády od té doby na různý účely, vole. Já jsem ale si dal na něco jiného, já jsem jim zdrhnul přitom, já nejsem ale psychopatik. Já mám zmrzačený nožičky mě neposlouchají. Mozek mě neposlouchá, mám sektory jako kráva z toho, ty vole. Prostě konečná. Úplně ende s váma, úplně ende s váma. Jestli to nepochopíte, jestli nepůjdete jako trojky na svobodě starý, tak vám říkám, že mluvím pravdu. A že prostě budete v sektorech jako jejich a malí šlapti kurvičky, který nevědějí, která bije. Mluvím pravdu. Pane Bože na nebesí, Pane Bože svatý, Pane Bože svatý, moje nebísko svaté, Pane Bože svatý. Ta teroristka, já jsem mezi těma gestapákama žil odmala, protože mi zabili rodiče. Já jsem z nich vylezl. Věřte mi, prosím vás, já to neříkám tak vážně, protože to trošku hraju, protože mám ještě upírský zuby. Ale věřte mi, Pane Bože, prosím vás, věřte mi. Prosím vás, kluci, věřte mi a schovejte mě někde. Já nemám kde bydlet, já nemám co žrát, já nemám co pít, já nemám co jíst. Tak ukáž nám si zuby. Hezké zuby máš. Udělej. A já jedný gestapačky, která tam hrdala, která je stará vodka. Jsem tam byl mezi nimi jako agent. Jsem tam byl mezi nimi jako strašnej svok agent, ale jako strašnej svok agent. Ten Charva, ten doktorek tam kopá těhotný kundy na břicha. Já vím, že do nich smíchu, vole. Já že do nich smíchu. On tam kope těhotný kundy na břicha a oni chcípají na svoje děti, vole, je to bolí, te vole. Oni nevědí, co mají dělat, te vole. Já mluvím pravdu! Mluvím pravdu, strašnou, prosím vás, běžte s těma svýma kundama a stočte jako čutky. To není můj plán psychopatický. To je někoho jiný plán, jak mi ubrali. Pochopte ho, prosím vás, pouze páčky, moji malinkatý, pochopte to, že vás varuju jako kráva. Že jsem předurčený k tomu, abych to zachraňoval, že vás varuju jako kráva. Dobrý, už se na to vysvědá.